sobotu 13. dubna 2013 proběhlo na loveckém zámku Ohrada v rámci vernisáže výstavy mysliveckých kreseb Ale setkání s jejich autorem Václavem Chaloupkem a jeho dvěma svěřenci medvíděty Martinem a Agátou. Cumlat se můžu nechat já, nebo Honza, ty si nebudou stěžovat, když ho kousnou. Takže jestli chcete hodně, tak radši zůstaňte. Václav Chaloupek je známý především díky večerníčkovým příběhům ze života zvířat, mezi které patří právě medvíděta, ale i vlčata, vydry a další. V současné době připravuje pro Českou televizi večerníček ze života goril v pražské zoo, propojený se životem divokých afrických goril. Výstava probíhá do 23. června 2013. Dneska, když ho domaluje jelenej, tak je klíčený v tom obecně podvědomí. Já jsem říkal, že to je v podstatě jedno, co říkají. Já vždycky musím být spokojený s tím, co dělal, co stál. A mít z toho nějaký pocit, a vždycky to dělám pro sebe.